Tož počúvaj, povykladaj něco o té mikulecké plese. Co o tom chceš vědět? Co se tam vůbec děje? Tož hraje tam dechová hudba Podlužanka a cymbálová muzika Lašár. Co bys chtěl vědět ještě? Pije se tam, tančí se tam, krásné děvčice tam jsou. Říkáš, děvčice jo? Urňaže, třeba naše stárka Karolina Pavková. Nebo druhá stárka, Kačka Bonská. Obě dvě děvčice jako vínečko. Bílé a červené, obě je vypiješ. A co teprve ty šohají? Šohají rovní jak svíčka, Maximilian Štér a Michal Bařina. Oni jsou dobře sehrátí. Maximilian Štér? Nechodil on nahoru za Hodoní? chodil, ale už nechodí. Víš, co je na tom Hodoní je zvláštní? Ne. Že Hodoňáci jsou tak befa chasa a všetci jim odtamtud zrhají. A co ten ples? Jo, sorry, odbočil jsem. No prostě, velká tombola, super lidi. Mají tam dokonce i koš dvin v ceně. A to sa vyplatí. Hádej, kdo nám tam rozhodně hrát nebude. No to teda netuším. Slovácká kapela Romana Horňáčka. A to víš jak? Řekněme, že jsem to trochu pojistil. Jak jako pojistil? Co tím myslíš? Co si myslíš, že je vzadu v tom kufru? To teda netuším, ale asi to nebude nic dobrého. A co tam vlastně je? No, jak bych to řekl. Je tam kapelník jedné dechovky. Jaké? Jednej nejmenovaný dechovky. Už ho tam vozím týden.